Můžete jet. No a já to? No pojďte. No pojďte. A vy pojďte. A já to. Tak jeď. No. Jdi do ní strčit, ne? No. To si musí prolomit cestičku ujezdit. Tak pojď nahoru a pojď po stejné cestě dolů a dojedeš dál. Po jaký cestě? Pojď, nechoď po té cestě a pojď nahoru. A pojď tady tudy, zase dolů.